FB5. A jsme tu zas, Five Angels FB5. Že neuhodnete, koho jsme dneska přepadli. Je to Lucka Bílá. Jdem na to! FB5. Ahoj Lucko, já jsem se tě chtěla zeptat, kdyby jsi měla možnost s kýmkoliv na světě nahrát duet, s kým by to bylo? No tak já doufám, že něco uděláme spolu, ne? Proč bych chodila někam do světa? Jo, tak to my bychom byli hrozně rádi. Dobře. A bych se tě chtěla zeptat, radíš někdy Fieldovi, jak vlastně na holky, jak se k němu máš chovat? Filip je po tatínkovi kouzelný kluk a myslím si, že on si sám najde cestu, jak na ty holky. A myslím si, že to umí, je krásný, citlivý, hodnej a nebojí se říkat hezký věci, což teda jednou teda moje snacha ocení určitě, nebo další snachy, bůh, kolik jich bude, bože. Když si koupíš nějaké nové oblečení, jak dlouho necháš ve skříně a pak se vezmeš znovu na sebe? To je pokaždý jinak. Teď třeba jsem měla v televizi hokejka, roku se to jmenovalo, tě to nespálí, pozor. Jsem hlídat kolegyně mladé, aby se jim něco nestalo. A já jsem si vzala šaty, které jsem měla doma 2 roky. A nějak na ně nepřišla příležitost, ale tentokrát sedly nádherně a byly jako obdivovaný, černý, s obrovským, krásně velkým šperkem. Ale jinak mám spoustu oblečení a pak mám spoustu kamarádek a vždycky jim řeknu, dneska je akce kabelky. Oni přijdou a já jim dám všechny, ti podržím, a já jim dám všechny kabelky, co už nemůžu po druhý vzít. A nebo pak jsou třeba saka nebo šaty. A tak ještě trošku povyrostete, tak zavolám a řeknu, holky, dneska je akce tečka. Mě by zajímalo, jestli se doma i ve škole byla taky taková puberťačka a zlobidlo jako my. Já vás teda neznám, ale přijdete mi jako úplně kultivovaný úžasný dámy? No, doma, ve škole občas to tam jako jiskří, jestli jsi byla zlobidlo. Ne, já jsem byla vždycky předsedkyně třídy. Já jsem byla hrozně ukecaná, no ne, to vůbec nechval. Já jsem tak pořád mluvila, že jim z něho nezbylo, než mě vystrčit dopředu, protože já jsem se pořád za někoho prala, pořád jsem se někoho zastávala, tak jsem byla předseda třídy. Ale nezlobila jsem moc. Já jsem měla totiž pubertu až tak po té 20, takže od 20 do 25 to byl velký nářez. Ale do té doby jsem byla hodná. A já měla přísně rodiče, hlavně teda tatínka, ten mě hlídal, ten jako, jak dokonce zpívám jedný písnice, že měl tatínek brokovnici v obotník a jakmile šel okolo nějaký kluk ustřílel. Takže trošku to tak jako v uvozovkách bylo. Táta byl přísně a hlídal si mě, ale po té 20 mě už neuhlídal. A s Filipem máte něco společného, na co si vždycky najdete čas? Tak určitě to jsou společné snídaně, protože já ráno s ním vstávám, když třeba se vrátím ve 2 hodiny v noci jako z koncertu, tak s ním vstávám do školy. Takže snídaně jsou to a samozřejmě rádi chodíme spolu do kina, když je čas. A teď má nějakou slečnu, teď už na mě nemá čas. FB5.